Zdravíčko, kluci, holky, dámy, pánové a obyvatelé podobných podivných rybářských vesniček, jako je právě tahle. V minulý epizodě se nám teda zdárně podařilo dostat do tohle novýho, do téhle nové lokace Far Harbor s tím, že jsme se malinko obeznámili tady s místním lidem, no a trošku jsme se stihli zastřílet. Nebylo to můj výkon, nebyl tak úplně jako bravurní, řekněme, párkrát se mě podařilo zemřít, ale víte co, to je hol život tady v pustině. Nicky, nebuď nervní, zandej ten kvér, prosím tě, ještě o nic nejde. Napadlo mě, že jelikož jsme teďka přišli, tak bychom do toho neměli jít nějak hr, a než abychom se hnedka vrhnuli tady na nějaký důležitý velký hlavní úkoly, tak bychom se právě ještě trošku víc mohli seznámit tady s místním obyvatelstvem. Jako, já chápu, že asi bychom měli najít tu Kasumi, nebo jak se jmenovala, já jenom to tady radši zkontroluju, jo. Kasumi, já vím, že bychom asi měli začít pátrat po té Kasumi, že jo, ale tak víte co, jsme taky jenom lidi, nebo já jsem člověk, napal mě taky jenom pes a Nick je taky jenom synt, jo, nesmíme do toho jít zase tak hr, čili, jak jsem říkal, pojďme udělat nějaký ten vedlejšák a vypadá to, že naši místní obyvatelé potřebují naši pomoc, tak pojďme jim ji nabídnout. Ještě než se do toho pustíme, pojďme se podívat na tady to děsivě vypadající menu, který už jsem totálně zapomněl. Já vím, že jsem byl dobrý teda na charisma, protože jsem samozřejmě tajný tady charismatický agent Tom Charmer, že jo? Charisma mám na 9, takže to mně přijde jako docela solidní hodnota. Kdybych ho dal na tu 10? Jo, jasně, tak bych měl šanci spacifikovat jakýkoliv oponenta, který je pod mým, jakýkoliv lidskýho oponenta, který je na nižším levelu než jsem já. Takhle, zní to zajímavě, ale problém je, že já mám to samý na ty zvířata, stejně to nevyužívám, jo. OK, rozhodl jsem se, pojďme do něčeho, co bude čistě užitečný vždycky. A jelikož sebou teďka nemám Káťu a nemůže do mě rejpat za to, že fetu jako kdyby nebylo zítřka, pojďme zvolit tady ten perk Chem Resistant, který vlastně způsobí, že budeme mít o 50% menší šanci, že se staneme závislí na drogách, což znamená, že fakticky budeme moc fetovat jako kdyby ten zítřek nebyl. OK, a ještě, tady bylo to samý na alkohol, což znamená, že bychom ho taky mohli využívat pro svůj prospěch. Jenom kde ono to bylo? Party Boy se to jmenovalo. Tady. Jo, já myslím, že zatím zvolíme tady ty dva. A znamená to, že nám zůstane ještě jeden bodík, až se vyskytne něco důležitýho. Jinak, taky mám nainstalovaný mod. Bylo mě teda řečeno, že tady ta bouda je v původní hře úplně k ničemu. Že je prostě zatarasená. Tak já jsem si nainstaloval mod, který z ní dělá malinký domeček. Není to nic extra. Rozhodně to není nic extra prostornýho. Sotva se sem já, Nicky a tady na palmík vejdeme, ale víte co, lepší než drátem do oka ještě k tomu rezavím. Máme tady starý kamna, máme tady... Vim Diesel. To je nějaký nový pití, jo, v tom harboru. Protože nepamatuju, že bych tady to viděl v normální pustině. No a potom tady máme samozřejmě telebednu, že jo, aby jsme mohli sledovat ulici. Máme tady námořnickou čepici, potom na večerní hrátky s Nickem. Máme to, je to prostě malinký hezký domeček. A jenom právě, pojďme sem odložit nějaký věci, ať nás to zbytečně nezatěžuje, protože jako 116 kg z 220 už je docela dost. Víte co? Odložme všechno, do čeho aktuálně... Wow, OK. Toho jsem si minule ani nevšiml. 24 damage, kolik má ten boxer? 12. Víte co? Pojďme zkusit ten hák, ale pojďme odložit všechno, do čeho nemáme munici. Ukažte mě ten hák. Protože to zní docela sakramensky drsně. Jo, OK, to beru, to je cool. Jo, jenom prostě takový malý domeček do původně nevyužitý teda budovy. Dokonce i s malým modílkem. Hele, tak jo, Nicky, jsi ready trošku mi pomoct? Tady to jsou obchodníci, protože právě jsem chtěl jako v rámci dnešní epizody najít právě obchodníky. A čerství ryby, OK. Sandra Lee, na tebe si budu pamatovat, protože tedy Roosevelt. Určitě totiž prokecneme všechny postavy, že jo, co mají jméno, aby jsme věděli, kdo nám potenciálně může zadat nějaký ty questíky, aby jsme mohli získat nějaký to lové. Každopádně, příteli, jsi obchodník? No ty vypadáš jako ten Ben Broad, ten co dělá ten Hearthstone. Co je tvůj příběh, příteli? Speaking of which, buying anything?
Hele, zníš jako kdyby měl podobného dabéra jako můj chlapík. Pojďme se podívat, co máš. OK, tak jo, Brooksy. Jasně, jasně, to je stejný revolver, jako je ten můj levoboček. Samozřejmě můj je trošku upravený, ale je to stejný základ. Boxovací rukavice, dobrý. OK. Harpunová puška. Jo, to jsem vlastně slyšel, no, že harpunová puška byla kdysi ve vývoji ve Falloutu 4, ale potom před dokončením ji vlastně smazali, že asi pro ní nenašli využití. Takže se dostala jsem do Far Harboru, no. Kolik za to chceš? 329, tak jako máme docela omezený finance, jako nějaký ty penízky máme, ale není jich hodně, pojďme šetřit. Jasně, to je to stejný jako můj odpadlík. Granát nějakej, to vypadá jako MPčko, OK. Jasně, jasně, tady je potom další zbraň přidaná modem. Tohle je útočná puška ze třetího Falloutu a řekl jsem si, jelikož ta Fallout 4 nemá zas tak obrovský výběr zbraní, tak proč jich pár nepřidat. Takže tady to je právě další mod, co jsem přidal mezi tím, než jsem začal tady tu sérii a mezi tím, co jsem skončil tu předchozí, čili jenom aby jsme měli větší variaci. Ale nemyslím, že budeme něco kupovat, jenom se tady rozlížíme. Koukám, že tady nám trošičku hapruje model, OK. To bude možná taky vlivem nějakých těch modů. Tady ta puška se mně nelíbí. Váleček, OK. Tím přetáhnu Nika. OK, Winchesterovka, člověče. Co to žere? Jasně, jasně, to žere tu ráži, co jsme našli v minulý epizodce. Chtěl bych se právě podívat na Stimpaky, protože ty si vezmu definitivně. A víte co, dejte mě, pane Brooks, ještě nějakou tu vodu, to nemůže nikdy uškodit. A pokud budete mít, tak bych si koupil nějakou munici. Toužil bych po 45, dejte mě jich tak 60. A ještě, pane Brooks, bych si vzal nějaký 308. Paráda, ale jako utratíme docela dost, ale třeba to budou věci, co nám zachrání život. Děkuju. Hlavní je, že máme ty Stimpaky. A já totiž vím, jaký nemehlo jsem a jak rychle dokážu mrhat, čili pozor, s dovolením, pane Teddy. Takže já myslím, že Stimpaky se definitivně budou hodit. Tak jo, kde pak máme ty osadníky? Vypadá to, že všechno to bude v tady té výzce, tak proč ne? Máme pomoc nějakému Mariňákovi a máme pomoc nějaký Cassie Daltonovi. Nebo Cassiemu Daltonovi, já ani nevím, co to je za pohlaví. Je to dáma, OK. Sedneme si, jo, protože to je etiketa slušná. Tak hele, Cassie, o co se jedná? I watched the island tear down the greatest family that ever set foot in Far Harbor. It's a tale of greed, blood, and vengeance. Ježiš, proč se v tom Far Harboru všichni takový dramatický, člověče? Sounds interesting. I'd like to hear it. I thought you might say that. My family, the Daltons, was the pride of Far Harbor for generations, even back before the war. It was lumber and fishing that made the Daltons rich, but they got greedy, took too much from the island. The island's been getting revenge ever since, killing us off one by one. I'm the last Dalton still standing. Ah, but now our story takes an unexpected turn. A mysterious stranger comes to Far Harbor. Someone strong, someone capable. With the stranger's help, the last living Dalton finally has a chance to avenge her bloodline once and for all. Ale Cassie, ty jsi absolutně padlá na hlavu. Tak víš co, proč sakra ne? Let me guess. I'm the mysterious stranger who's gonna help you avenge your family. Ah, you're a quick one. Good. You'll need your wits about you. Because your part in the story is filled with danger. Prosím tě, nebezpečí, to je moje druhý jméno. First chapter in our tale of vengeance. That would be the sad story of Freckle-faced Petey. Petey was my cousin. He was a good lad, never caused trouble. He thought all those freckles brought him luck, but well, not so much. He was out foraging at the National Park campground when the island sicked some feral ghouls on him. Island's a sneaky bastard when it wants to be. Anyway, he made it back to town, but died from his injuries that night. Of course, those ferals are still out there,
waiting to kill the next poor fool who comes along. Damn, shame. Hele, jako musím říct, že ačkoliv Cassie je absolutně padlá na hlavu a nejspíš se zapomněla dneska vzít své prášky, tak vypravěčka je fakticky dobrá. Chceš, abych pomstil Petyho, jo? Ale tak jako víš co, pokud za to budou zátky, tak proč sakra ne? No i když nevím, jestli o takového pomateného individua můžeme čekat nějakou platbu, ale tak víte co, aspoň se nebudeme nudit. Hej, ještě že paru armory nenosím, ale jinak by se mě to tady hodilo. Hele, a tady to není označený jako krádež, no paráda, aspoň tady sebereme nějaký proviant. Je. Yeah. Zdravíčko, pěkná čapka. Jak to jde, madam? Ale vy nevypadáte aspoň tak pomateně jako ta Daltonová. A pleasure to meet you. Likewise. I hope the island doesn't kill you quick or slow for that matter. I don't suppose you'd be willing to lend a hand in order to do proper repairs. I need tools, specialized tools. Nástroje, jo. It won't be easy to come by. 450 caps if you can though. No, hele, jako přijde mně, že 450 zátek není vůbec špatná platba za nějakou sadu šroubováku. Ale spíš by mě zajímalo, proč jako jsou přímo potřeba nějaký speciální nástroje, proč jako nepostačí ty obyčejný. You've kept the walls together this long. Why do you need special tools now? I want to build the hull up proper, make it strong. Keep those blasted crabs out. Good. Jo, to zní férově. Hele, tak jo. Sign me up. I'll help. Eagle's Cove Tannery. Tools are certain to be there. Now get. Dokonce mě dá i lokaci, abych to nemusel hledat sám, jako, jelikož jsme tady, že jo, tři čmuchalové, tak jsem si jistý, že bychom to nějak našli, ale je paráda, když takhle místní trošku vypomůžou. Jelikož jsme v novém světě teďka, tak pokud budeme stavět a tak nebudeme mít žádný materiály, co máme v té normální pustině, čili to bude taky sranda, no. V podstatě začínáme na novo. Víč, survivore. Takový pornoknír. Hele, každopádně. Jo, paráda, oba to jsou dva nový úkoly. Pojďme si zastřílet. No, takhle. Doufám, že si zastřílíme do těch gůlů a ne ty gůlové do nás. Jo, tohle ale pěkný výhled, no, na ten kostýlek. Je, radiace, no to bude Jo, ona vlastně Avery, nebo kdo to byl, říkal, že jo. Že velká část toho Far Harboru je zamořená. Jo, a na čtyřce máme tenhle ksindl, no, to je jako... Radši bych se na tohle kver... Napalme, Nicky? Vy jste nějaký loudalové, fakticky. Radši bych se na tohle kvér nespolíhal, jo, pokud to bude možný, ale tak, jak jsem říkal, no. Když ho máme, tak proč si ho nehodí do toho slotu? Kauce, no to je pěkný, no. Hej. Ty jo. Děkuju. Jsem nečekal, ty jo, že tady normálně... Já tě vidím. Že tady pěkný, jako docela solidní kvér. Že tady bude takhle bagl. Plnej zatracený výbavy. Děkuju, a dokonce jsem sebral omylem i Nuka-Colu. A nějaký chlebník. Ježíši, kdyby přes tuhle zatracenou mlhu něco bylo vidět, tak bych se taky nezlobil. Ty jsi Nick? Jo, to je Nick, okej. Okay. Niku, ale jsem tě střelil, chlape. Jsi normálně jako duch. Buď to se netrefuju, anebo ty okna nejsou průstřelný, čověče. Napalme? Chovej se tak, čikovnej psík. No, ten kvér není tak účinný, jak jsem čekal, ale dobře. Op, troška drog nemůže nikdy uškodit. No, to je ono, teď se někam dostáváme. Víte co, pojďme zkusit tohle. Pokud to můj charakter vytáhne, tu malou pistolku. Protože bych ji rád použil teďka, dokud není absolutní nouza, abych potom věděl, že jo, jaký... Dobrá práce na palme. Můžeš to vytáhnout, Xindle? Abych potom věděl, jaký spolech na ní je nebo není, že jo? Ježiš, já tenhle buk nenávidím. No tak, vytáhni tu bouchačku. A přijde mně, že jako čím víc hrajeme, tak jako tím častěji se to děje. Seriózně? On zase nechce vytáhnout tu pistoli, že jo? Okej, tady končí sranda. Já tady musím bojovat, ne tady zápasit s touhle hrou.
Pomůže, když otevřu a zavřu piboj. Napalme, pomoc! Já nemůžu vytáhnout bouchačku. To když zvolíme něco jiného. No, OK, teď se někam dostáváme. Kvělý. Ježiši. Tenhle zatracený bug bude moje zatracená smrt, přísahám bohu. Jo no, tak asi nepůsobí to tolik poškození, kolik bych si přál, jo? Tak vypadá to, že je schopný to zastřelit tady nějaký vandráky. Vyjď, vandráku. Ještě se tak trefit. Taky to není tak přesný, jak bych chtěl. Ty jo, napalme, sakramensky dobrá práce. Ale tak člověk si nemůže vybírat, že jo? Hele, příteli, ukaž se. Jo, brokovnici si vezmu, broky si vezmu, amunici 5 mm si taky vezmu. Děkuju pěkně. Tak, co ty? Zátky, munice. Hele, víte co? Já myslím, že automatická trubkovka bude lepší než tady ta trubková pistolka. I když má menší poškození. Ale samozřejmě rychlejší střelba, jelikož je automatická a taky se prodává za víc. OK, a právě jelikož začínáme na novo, že jo, v tom Far Harboru, tak jakýkoliv zdroje zátek nám nepřijdou úplně na škodu. Tak, a co zněl ty, příteli? Předvejce? Je, normálně jako domeček z karet se tady sesypal. Huntingová puška, no tak jo. Víte co, máme brokovnici. Čili já myslím, že to bude spolehlivější než tady ten trubkovej ksindl. Rybářský prut, OK. Až budeme mít volno, tak si můžeme trošku zalovit. Hele, harpuny, skvělý, skvělý. Takže až budeme mít harpunovku, tak máme čím střílet. Příteli, jestli nepřepneš tu zbraň, tak si mě sakra nepřej. Seriózně? Krucinál. Hele, dej si tam tu automatickou, jo, ze všeho nejdřív. Nebo takhle, dej si tam tu brokovnici. A vytáhni brokovnici. Říkám, dej tam brokovnici a vytáhni brokovnici. No, skvělý. Protože ona tam byla nastavená... Ona tam byla nastavená brokovnice, on pořád tahal tu pistoli, že jo? To je potom docela problém, no. Jako netuším, čím to je, protože já jsem původně myslel, že tady ta chyba je díky nějakým modům. Ale potom někteří z vás, ještě když jsme točili původní FO4, tak právě jste mě tam taky psali, že se vám to děje a že žádný mody nemáte, jo? Čili vůbec, jako nevím, v čem je tady zakopaný čert? Zakopaný? Já ani nevím, čověče. To je to, jak neumím pořádně už ani česky, že jo, jak jsem anglicky orientovaný člověk. Tak tady ty přísloví, to jde úplně mimo mě. OK, hele, tady to nezní jako dobrý nápad, čili pojďme to vzít kolem. Když koukám na to, jak mě tady tikají ty rady, jo, tak fakticky trošku si přeju, abych si býval byl vzal ten zatracený atom bordel. A já dokonce myslím, že doma ještě jeden nebo dva máme i. Je! Yeah! Jak jsme totiž šli s Kaťou do toho... Za mnou nebo kde, Nicky? Jak jsme šli do toho zářivého moře? OK. Všechno je pod kontrolou, Niku, neboj, nepanikař, příteli. 24, 24 spodek. Na první pokus, jak jinak. Munice, OK. Hele, dokonce rychlá, účinná puška, pistole. Já myslím, že právě, jelikož nemáme vůbec nic, tak se bude hodit úplně všechno. Když tak to dáme Nikimu, no. Když tak taky něco ponese, když tak taky, že jo, musí nést nějakou tu váhu. Kvělý. Hezký pokus! Příteli schnila. Ale my jsme tři čmuchalové, my tě vyčmucháme, než se ti vůbec něco takového povede. Tak jo, pojďme si tipnout, kolik z nich nebude mrtvej. Tipuju aspoň dva. Jo. Jako, nečekal jsem, že se trefím úplně přesně, ale jsem rád, že mám aspoň nějaký přehled o tom, jak tady ten svět funguje. Děkuju. Ježiš, Niku, víš, jak jsem se těl lék? Kámen, jasně. Cigáru můžeme nechat, já se sadím, že Niky si určitě přines nějaký kvalitní doutníky. Jo, vy jste ty mrtvoli, co jsme se střelili, že jo? Kůlí maso, to dáme na palmově, on není moc vybíravý. Hele, Redex se bude hodit, že jo, když koukám na tu radiaci tady všude. Jako, musím uznat, že, nebo takhle, musím ocenit tu trpělivost tohle gula, jo, že se nezved rovnou, ale i tak, na nás si prostě nepřijde. Hej,
Jenže máme do ní 12 mizerných nábojů. Jinak, klasická útočná puška, dobře. A laserová pistole, no tak jo. Jako docela poklady tady nacházíme. Musím říct, že jsem příjemně překvapen. No a co pak máme tady? Na tomhle škuneru, nebo co to je? Jaký dobroty? Je, jak já to tady neznám, tak to je pro mě doslova úplně nový svět, že jo? Protože kam se podívám, tam je nějaká nová lokace. To mě docela chybělo. Protože potom ke konci, jak má člověk prozkoumanou velkou část té pustiny, tak jasně, narazí jsem tam na nějakou lokaci, kterou třeba neviděl, ale 90% je prostě pro něj už stará škola. Kdežto tady je pro mě doslova všechno nový a je to skvělý pocit. Jako, jak jsem říkal, Fallout 4 má problémy a má jich hodně a myslím si, že to ani zdaleka není nejlepší hra téhle série, ale rozhodně mě baví a rozhodně jsem rád, že jsem se mohl do ní takhle vrátit, díky tomu, že jsem ještě nedohrál ty DLCčka. Hodně mě tohle. Zlej vlk, no skvělý, napalme, máš tam kamarády. Ale jako právě díky tomu, že jsem ještě nedohrál ty DLCčka, tak jsem rád, že mám ještě nějakou příležitost. Stop right there. Hej, spacifikovali jsme jednoho. Druhýho už ne, ale to nevadí. Aspoň nebudeme muset zastřelit tolik příků, nebo hej. Viď, příků nebo hej. Ježiši, Niku. Mně došla munice. Člověče, to jsou normálně psí zápasy tohlensto. Kdo z koho? Niku, ty nejseš férovej, jsi ho měl nechat na palmovi. Klučí maso, OK, ale právě, tady to mě připomíná skoro až Stalkera. Jak, že jo, člověk vidí jenom prostě, nebo takhle, pořádně ani nevidí před sebe, teďka všude je porost, že jo, vidíme tady tu zarostlou starou cestu, starou silnici, o kterou se nikdo nestaral. Zdravíčko, kamaráde. Utíkej. Nás se nemusíš bát. Hele, ale můžeme si trošku zakapsařit. Víš co? Příteli. Na známku míru, tady máš, já nevím, tady máš... tady máš vlčí maso, buď kanibal. A utíkej. Je! Yeah! Neocenil. Tak dobře no, když jinak nedáš. Já jsem mu chtěl dát právě nějaký dárek na rozloučení. Hele, ten hák není tak účinný, jak jsem čekal. Prvně. To ještě 100 metrů k zatraceným gulům. Nebo taky mě to připomíná Half-Life 2, epizodu 2. Jak tam potom s Alex, ten Gordon Freeman, jede v tom zatraceném vehiklu, tom Dodge, nebo jak se jmenuje to auto, a projíždí tam, že jo, hledají ten bílej les, tak taky to vypadá podobně, no, jenom tady to je trošku jakoby zamlženější. 308, můj odpadlík žere to samý. Jenom právě koukám, jestli tady není něco, čím chceme střílet, ale nevypadá to. Jo, já myslím, že zvolíme, jelikož nemáme broky, nějakou tu tady trubkovou pušku. Jo, aby jsme víceméně plejtvali tady ty zbraně a neplejtvali svoji dobrou munici. Do svého, nebo takhle, do svého odpadlíka, no, jsem chtěl říct do svého dobrýho odpadlíka. A jsme tady ekologičtí, dobře. Ale jako on taky, ten odpadlík, on mi sice působí šíleně moc poškození, ale na druhou stranu, jak fakticky člověk se netrefí, tak to je problém, jelikož se nabíjí hodinu a půl. To je celnice? To mě připomíná, jako když jsme jezdili normálně na Slovensko za příbuznýma. Taky takovýhlema serpentínama. Tady ta lokace mě připomíná hodně věcí, no. Slyšel jsem gula, nebo se mě to zdálo? Jo, slyšel jsem Jožina z baži, no tak jo. Nebo to jsou ti gulpeři. Nejku, nehrabej se do toho, to je mezi nima. Nechaj si to tam vyříkaj. No, to je dobrá taktická pozice. Kvělý člověče. A víte co? Já se sadím, že by mě to dokonce i ubránilo. No, můžeme jí střílet, to je paráda normálně. Hele, tahle kadibouda je lepší, než jsem původně čekal. No jo, pohoda. Jako, jak tady mezi nima nejsou ty legendární varianty, jako byly právě v tom útoku na ten Pearl Harbor, tak myslím, že to docela je relativně jde. A Niku, ty se tam nevalej, sakra chlape, já tě potřebuju, na tebe taky není spoleh. Jasně, teď můj chlapík zase hodinu a půl nevytáhne kver, že jo? Kruci písek, no tak! Můžeš prosím vytáhnout tu pistoli. Nic víc po tobě nechci. No, děkuji. Samozřejmě, že vytáhne tu, která nemá munici.
OK. Tak jo, Niku, napalme. Vstáváme, kamarádi. Vezmeme si maso na cestu a jdeme. Byl nám tady udělen úkol, tak se nesmíme flákat. Já jsem vám říkal, vám dvou, že to máte nechat, že se do té potýčky nemáte zaplejtat. Ale ne. Nick zná samozřejmě všechno nejlíp. A pak to dopadá takhle. Jo! Niku! Já vím, že jsem tě teďka pomlouval, ale teďka by ses mě tady hodil, kamaráde! Cinska! Kde je můj úkryt? Skvělý. Já musím totiž natáhnout tady ten natahovací ksindl. Niky, kde seš? Tady, OK, skvělý. Je, yeah, tam jich taky není málo. Jeden. Nabíjej. A druhej. Skvělý. Ještě žil. Jsem chtěl říct, že je, no ale o to se postaral Niky. Krucinál. My bychom měli nosit nějaký reflexní vesty normálně, jako ti, co pracují na těch konstrukcích, protože já tady nepoznávám Nika od Gula. Nacionální národní park, OK, OK. Ani to neskoušej! Jo. O to se pokusili nějaký před tebou, ale taky neuspěli. Tak nevím, proč si myslíš, že uspěješ ty. No, to jsem měl... Oh! Sakra! Já jsem čekal, že všechny tady ty kadiboudy se stanou takovým mým útočištěm bezpečí. Ona jedna je dokonce tady zabraná. Víte co? Jednoduchý. Já se s tím postarám mojeho kolegu. Kolega ani nevěděl, co čekalo. On si dokáže otevřít. To je za... Trocený podvod. Tyjo, Niky, kamaráde, já vím, že jsem ti dal zatracený magnum, jo? Ale nečekal jsem, že to bude takový kanon, kamaráde. OK, nějaký dobroty? Nějaký dobroty pro starýho... Tumíka. Jo, yeah, ty máš teda trošku. OK, zátky beru. Jak, no, 18, dobře, čekal jsem o něco víc, když to bylo v takový pixle, ale dobře, no. Asi nesmím být tak vybíravý, že jo, musím být trošku skromnější. Všechno? Tak jo, to bylo jednoduchý. Jako, čekal jsem, že těch gulů bude o něco víc, ale tak víte co, aspoň méně práce pro nás. Díky. A díky. Hele, granáty dokonce, skvělý. Hm, zajímavý, funkční stany, jsem nečekal. No tak, já jsem tam viděl ten inventář. No. Jenom se musíme správně napozicovat. Skvělý. Kolik toho nesem? 205 z 220, čili zase nálož odložíme někde doma. Můžeme hodit ten fast travel? Šlo by to? Skvělý. Jenom právě, že jo, jestli třeba tady v celém Far Harboru není třeba zakázaný, že jo, aby to bylo takový jako atmosféričtější, ale ne, naštěstí není. Cassie, postaral jsem se o to! Je to vyřízený. Vendetta byla vykonána. Gulové porušili omertu a doplatili na to. Prosím tě, Cassie, klidně hormon, jo. Já tady nesu dobrý zprávy. Niku, sedni si. Já vím, že ty se stydíš. Ty seš takový stydlivý, ale sedni si. Tak. Ne, Dogmeat, já chci Nika. Command. Tak, Niku, sedni si. Musíme tady projednat náš úkol, co nám tady zadal klient, nebo klientka. A nás lije. Ale 200 není úplně... co kdybys mě dala o něco víc? Ale tak jako tak, že jo, 200 není úplně špatný, protože zas tak těžký úkol to nebyl, že jo. Sice ano, byl poměrně nebezpečný, ale za to jsme získali nějakou výbavu po cestě, tak proč ne? That's why it broke my heart when I lost Grandpa George. What happened to him? He had a farm a little ways north of here. Lived a peaceful life, working the land and not causing anyone trouble. The island sent something after him. A huge monster, mean and spitting, with claws to snap steel beams. A fog crawler. Grandpa bravely stood his ground.
a shotgun in his hands, holding off that terror while the farmhands fled back here. If you can take out that shell-backed devil, it'll send a message loud and clear that says the Daltons never forget when they've been wronged. No, hele, Cassie, tak jako budu upřímnej, trošku jsem doufal, že se s tvým šíleným obličejem už nikdy nebudu muset nikdy setkat, jo, ale tak víš co, pokud to bude znamenat nějaký další zátky tady pro tři čmuchaly, tak proč sakra ne? Přesně, za dědu George, za dědu Jirku, za dědu Strajka. Hele, tak jo, dámy a pánové, pořádně jsme si dneska zastříleli. A já myslím, že v tady tom deštivém počasí ukončíme dnešní epizodu tady Fallout 4 Far Harboru. Doufám, že jste se bavili a hádám, že příště půjdeme buď to najít ty nástroje, anebo půjdeme pomstit strejdu George, nebo dědu George. Mějte se do té doby samozřejmě všichni moc pěkně. Čau čau.